Ahoj, je pizza, hlásí Dr. Z a tentokrát s novou hrou, která se jmenuje Songs of Conquest. Je to hra, která teďka nedávno vyšla, je to hra, na kterou se čeká docela dlouho, protože je velmi zajímavá, k tomu se dostaneme. Je to hra, která je v předběžném přístupu, tak je zvykem, a je to hra, která je za 30 euro aktuálně. Žádná sleva v úvodu, zvláštní. Každopádně 30 euro za Songs of Conquest. Co Songs of Conquest přináší? No, kdybych to měl hodně zjednodušit a nejvíc přiblížit asi všem tady v našich končinách, tak je to takový Heroes of Might and Magic. Asi nejjednodušší přiblížení, o co jde. Ale samozřejmě je to trošku jiný a trošku se to snaží odlišit od téhle legendární hry. Podívám se na options, tady je spousta různých zajímavých možností. Jazyk samozřejmě náš chybí zde, jak jinak, ale zde se dá nastavit spoustu věcí a můžete si nastavit vše možné posouvátka, co se videa týče, klasika, docela je dost věcí tady je. Máme tady nějaký audio, různý oddělený posouvadla, to je super. A i map editor. No, aktuálně v Songs of Conquest je tady multiplayer? Pak je tady multiplayer? Jsem netušil, kurňa, vidíte to. Já se na multiplayer moc nekoukám, ale koukám, že asi nikdo nehraje. Ok, to nevadí. Ale evidentně už je implementovaný. Tak, co zde ovšem je relativně jednoduše implementováno, je single player. Single player má kampaň. A single player má skirmish. Tak, na kampaní jsme koukali na streamu, tahle The Song of Stoutheart, to je taková ta úvodní hlavní kampaň, která je dobrá do začátku a přináší docela dost jako takových typů a jak to hrát a ideální prostě start do hry. Všechno vás to tam naučí. Ta hra má tutoriál, ale tutoriál je opravdu jen takový textový, jo, s obrázkama, takže a stejně myslím si, že většina věcí se vám právě zobrazí v té kampani, když si zvolíte. Pak je tady další kampaň From the Ashes a to úplně jsme ještě neskoušeli. Second Song, koukám, ty kampaně jsou First Song, Second Song, tak bude Third Song. Jsou tady vlastní kampaně, si můžete naprogramovat výborně. Pojďme se kouknout na Skirmish a jenom si tak ukážeme ten základ, co tady vlastně je. Jenom k té kampani. Kampaně je taková dost příběhová, je tam hodně takového textu. Příběh je docela zajímavý, není úplně triviální, ani to není příliš textu. Je to solidně dávkovaný. Jediná moje výtka by asi byla, že by celkem bylo fajn, kdyby to bylo namluvený, aby se tam hodilo, hezky výjímalo, ale chápu. Je to drahý. Možná se to ani nevyplatí, třeba časem. Předběžný přístup právě vyšel, když se prodá docela dost kopií, tak třeba budou mít peníze na další takovouhle věc, kterou tam můžou implementovat. No, každopádně Skirmish je relativně jednoduše tady zorganizovaná, vybíráte si mapu. Mapy jsou rozdělený v podstatě asi podle hráčů, akorát je to tady dost random, takže nečekejte žádný seřazení. Bylo by fajn, kdyby tady psali u té mapy, nebo kdyby to se dalo seřadit nějak, vyfiltrovat třeba, nebo co já vím, jo, podle toho, kolik je tam hráčů, takže tady máme 2, 4, 3, myslím, že největší 6, což je tohle z toho Conquest. Je tady hodně pro 2, pár pro 4, je tady pro jednoho, což je 3 cesty. Jak rychle dokážete zabrat ty boje nějaký na té mapě, takže asi takový jako nějaký závod. No, zkusíme třeba Defeat the Neighbor, to jsem teďka hrál, to je docela fajn. Vy si můžete vybrat baru, svoji klasika, můžete si vybrat svého, tady se jim říká wielder, prosím vás, jo, wielder, jako nositel nebo nosič. Zohrdinové prostě normálně, já nevím, proč to nepojmenovali hrdinové, asi aby si odlišili od Heroes of the Might and Magic, tak to nejsou hrdinové, no škoda, prostě wielders, já jim říkám hrdinové, tak tady máte hrdiny, který si můžete vybrat, nebo můžete jít i dokonce náhodně, no, jsou tu 4 nějaký národy, frakce,
u kterých teda tu možnost náhodného nemáte, což je škoda, ne? Že vždycky, já jsem třeba kolikrát hrál, že jsem si vybral něco, co jsem chtěl, a pak umělý inteligenci si jsem dával náhodně věci, no, tak to tady není, tak dáme třeba tady Bariu jako protivníka, tady si můžete vybrat obtížnost, já jsem zatím hrál na easy, obtížnost, dva poznatky, první na easy obtížnost, i na easy obtížnost je ten, ta AI dost jako ekonomicky silná, vás válcuje v první fázi hry, a, nebo když to neumíte jako já, a druhý poznatek neútočí, je relativně pasivní ta AI, i když má možnost na vás zaútočit, tak se jí do toho moc nechce, takže to je tak jako do začátku. Já tady nebudu příliš dlouho vykecávat v tomhle videu, jenom si ukážeme takový základ a pak třeba započteme nějakou další sérii, ve který se podíváme na nějaký detailnější věci a zahrajeme si nějakou skirmish mapu nebo něco podobného, takže takhle to máme rozdělený, jasně. Máte tu nastavení mapy, můžete si nastavit suroviny, nějaký obydlí, můžete si nasadit maximum těch hrdinů, můžete si nasadit nepřátelský růst. A to je růst nepřátel, hostile growth rate, to bude růst to. Růst neutrálních potvor na mapě, že jo, v Heroesech vždycky každý týden narostl ten počet těch nepřátel, který chránili nějaký ty doly, cesty a podobně, tak tady je to podobný a vy si můžete vybrat ten růst, rychlost toho růstu. Tak dobrý, dáme start, už tady kecám až moc. No je to podobný Heroesům, takže máme velkou takovou strategickou mapu, na který chodíme s naším hrdinou. Sbíráme různé věci, předměty, navštěvujeme různý místa, získáváme bonusy, suroviny, peníze a podobně. Takže tohle je náš hrdina. Je to takový hezký pixelový, můžete zoomovat, je to takový lehce, až si říkám jako do 3Dčka tady jako, jo, jakože si říkám, je, tam je fakt jako, to je jako, kdyby to bylo 3D, ale ono to není. Líbí se mi ty detaily, fakt je to promakaný, všechno se to tak nějak, není to statický, že jo, všechno se to nějak hejbe, tady se vlní ty stromy, tráva hezky ve větru, tohle z toho, tak jako září, blízká se, přejede potom vždycky něco, jo, je to fakt vymakaný, pěkný, i ten zvuk je tady, který bohužel je hodně ten ambientní, to pozadí, je dobrý si dát sluchátka, když to hrajete, tak jsou tu slyšet nějaký prostě ptáci a šum větru ve stromech a všemožný nějaký ruch, no to je jedno. Audiovizuálně je to moc pěkný, co se týče, tak tady máme hrdinu, tady máme seznam hrdinů, případně zatím můžeme mít jenom jednoho, máme tady počet vojáků. Ta vojska, to je jedna z největších asi změn, která tady nastala. Já mám jinýho. Dobrý, já už jsem myslel, že mám stejného hrdinu, jako jsem měl předtím, anebo mám jinýho, nevím, to je jedno. Tak, půjdeme asi sem. Takže si tady zabereme nějaký peníze, tady máme Shooter, tady máme Jantar a Celestial Ore, to si tím úplně nepotřebujeme. Jo. Arleon Truce, tady dělají, kdo to je? Ty bych asi nedal, co? Já mám jenom 10 střelců, rangerů. Co taky základní lučišníci. Nejsou úplně ty super základní. Tupogo, modrý předmět. Tak C-čkem se dostaneme do našeho nějakého tady inventáře. Double klikem na portrét se tam dostaneme, anebo tady tímhle s tím tlačítkem taky vlevo nahoře. Tady vidíte, co máme za vybavení. Tady máme nějaký inventář, tam se dávají ty věci, které si nám jinam nevejdou. Tady máme svoje skilly, které dostáváme každý level, si může vybrat jeden ze tří skillů. Buď to vylevelovat stávající, anebo třeba je tam nějaký novej. A pak powers, to jsou nějaké jako síly, které získáváme každých 8 levelů. Takže pokud se nepletu, tak asi 16. level možná bude maximum. Možná můžeme levelovat i pod to. Já teď nevím, já si myslím, že dal 16. level s hrdinou už, ale nevím, jestli jsem pak leveloval, to jsem se nekoukal, to je škoda. Tady máme level uvedený, takže level 1. Máme tady nějaký klasický parametry, jako offense, defense, movement, radius. To ovlivňuje ty jednotky pak na boji, že jo? To, co máte vlastně, to, co má váš ten hrdina, tak to jim dává offense, defense a to se pak promítá takhle nějak do těch dalších statů těch jednotek. Tak my jsme dostali
My jsme dostali balíček plus dva dřevo, tak to je krásný, hele. Tady je tábor starý, tam můžeme pak naverbovat vojáky v tom táboře, anebo si vybrat peníze. Tak město, to se hodně změnilo. V Heroesech jste klikli na město a boom, přeneslo vás to na novou obrazovku, tam jste měli město a tam jste stavěli baráčky. No, tady je to jiný, tady máte prostě, to je vaše město a nikam se nepřenášíte, prostě tady máte volný sloty, kde můžete stavět budovy. Jo, máte malej, střední a velký slot a na každý můžete stavit určitý typ budovy. My se na to můžeme podívat. Tady máme malej slot, small, a můžeme zde stavět tenhle ten typ budov, kolik jich je 7. Ještě řeknu, že jsou zde 3 typy měst, myslím, že Fortress, pevnost, to je ta vaše hlavní, ta má až 5 možností, nebo 5 týrů, 5 úrovní upgradeů, takže vy je postupně upgradeujete. Tím se vám odemyká nejenom, že se vám přidává větší příjmy za kolo, ale víc z těch slotů stavebních se vám vždycky odemkne. A myslím si, že s plně upgradeovanou pevností můžete postavit všechny budovy ve městě. Mám také pocit, že jo. Pak jsou zde malý, nebo velký jako osady, tam ty mají 3 týry, a pak je malá osada, ty mají 2 týry. Nevím, jestli je 4-kový něco, nevím. Každopádně tohle je 5-kový, pak je 3-kový a pak je 2-kový. A ty postupně zabíráte, tady by měl být jeden, tady někde v téhle části, pak tady dole jeden. Já jsem to hrál tuhle mapu už, takže tak nějak vím, kde to je. No a vy tady stavíte, tak se si postavíme. Máme tady všemožné budovy, samozřejmě produkční budovy do začátku budou asi fajn. No já už mám ten balíček, který mi dává tu tašku, která mi dává 2 dřevo, tak si postavím tady kamenolom. Kamenolom mi bude přidávat za kolo 1. kámen. Každou tu budovu, nebo většinu těch budov můžete upgradeovat na tady tier 1 a tier 2, pak vám to přidává 2 kámen a tady máte, co to bude stát. No, jsou tady další budovy, některé upgradeovat nejdou, třeba tady rally point a pak jsou zde střední budovy. Střední budovy ty nabízí, jo, všechny budovy nemůžete, koukám, 3 vlastně, ok, jedna se tam nebude. Jednu nebudete moct postavit v plně upgradeovaný té pevnosti. No to je jedno. Tady máme další budovy, jako kasárna, tady jako nějaká pastvina, hrad a trh. Klasika trh, můžete vyměňovat suroviny. Pak tady máme velké budovy. Tyhle lidi, já jsem si vybral takový jako základ, to jsou jako lidi, lidská rasa, lidská frakce, tak nejenom, že mají vlastně, mají jako lidský vojáky, co jsou tyhle, což jsou rangeri a footmeni, a pak ještě mají tyhle, tuhle milici, takže oni mají 4 jednotky celkem. Milici, rangeri, footmeni a to je v tom káslu tady. A tohle z toho rytíře. Každou z těch, jo, počkat, a ještě mají toho, ještě mají, jsem zapomněl, 5 jednotek. Taverna? Ano, pak mají tohle z toho minstrela, tohle nějakého barda nebo muzikanta, nebo co to je zač. A každou z těch jednotek pak můžete upgradeovat, takže tier 2 je z toho trubadur, tier 2 je z toho sapr a tak dále, že? Plus tyhle, ta frakce má ještě, je spojená s nějakou lesní frakcí dohromady, takže mají tyhle ty fej, tyhle ty fej spirits a mají rohatý tady a máme zde ještě tohle z toho fej noble, takže to jsou tady nějaký další nějaký jako doplňkový jednotky, řekněme. Tak, no my si tady postavíme ten kamenolom, jasně, build za 1200, můžete stavit jednu budovu jenom během jednoho kola. A to je asi všechno, víc toho dělat nemůžeme, ano. Vlevo máme ten portrét, tady máme pohyb, to je takový dost nevýrazný, kolem toho je takový žlutý ten symbol. Já Ečkem odkliknu kolo, jo, tady je žlutý takový kruh kolem toho, je to taky nevýrazný lehce. Půjdeme do tábora a my si dáme 9 minstrelů, peníze nějaký máme, tady si dáme dřevo, tady si dáme tohle, tady zajdeme sem a vylevlovali jsme, dostali jsme 1000 XP, 1000 zkušeností. Tak, nový level, to mi přidává nějaký věci. Vlastně to mi nepřidává věci, to mi ukazuje, co mám za věci, tak. A my si můžeme vybrat, buď to vylepšit jeden skill, který už mám, nový skill, a nebo zase upgrade command. Co je command? Command je to, když to zavřu, kolika jednotká můžete velet. Aktuálně, není to jako v Heroesech, že máte prostě 20 slotů, nebo 20 slotů, máte, já nevím, kolik tam bylo slotů, 9 slotů tam bylo, že? 9 slotů a máte hnedka od začátku dostupný a můžete tam naházet, kolik jednotek chcete v podstatě. Ne, tady to tak není. Vy máte do začátku pouze 3 sloty a s každým vylevlováním si můžete, nebo ne úplně s každým, ale s většinou si můžete vyupgradeovat tuhle skill command, který vám odemkne další ten slot. Takže budete mít 4 jednotky, už a pak 5 a 6 a nevím, kolik jich je maximum. To je jedno teďka aktuálně. Co je další jiný, je to,
že vy máte omezený počet jednotek. Už se tak nebude stávat, že budete mít 200 000 draků a 357 000 koslivců a podobí jako house numera, že jo. Budete mít 20 tělenských rangerů maximálně, já mám 10 z 20, budete mít 30 minstrelů, mám 9 z 30, jo, a tak dále, budu mít 20 těch rytířů nebo footmenů tam, 50 milice a tak dále, tak dále. Je to takový taktičtější v tomhle ohledu trošku. Tak tady jsme byli, tady máme další prachy, tady další kemp, tam bude další minstrel, ne, milice tady je, ok, takže to se naverbujeme, taky boom, prachu tady získáme hodně. 1400 peněz, tady farma, tu zabereme, už nemám pohyb, farma nám bude produkovat peníze, tak za to kolo se nám postavil tady hezky kamenolom, kamenolom můžeme upgradeovat případně a bude nám tvořit dva kámen, anebo si tady můžeme postavit další nějakou budovu, jako další budovu já si pravděpodobně postavím vzhledem k tomu, že mám dobrý příjem dřeva, tak není potřeba zatím stavět lumber mill, ale budu ji potřebovat taky do budoucna, farma by se hodila na peníze, ale dáme si peasant hut nám mi bude tvořit tyhle ty vidláky, tuhle milici, ta se tam bude tvořit a mi to bude moc verbovat, tak já už si zase nemůžu pohybovat, jo vidíš, já bych to mohl upgradeovat, tak co dáme upgrade, dáme march, nám zvedne pohyb, anebo learning, dáme learning, learning je super, protože nám to přidá 15% navýšený zisk experience bodů, zkušeností, takže budeme rychleji levelovat, tak jako v Heroesech prostě máte tady nějakou oblast, tu chrání tyhle tato banda nějakých vojáků, takže my je musíme porazit, jo, abychom se tam dostali a odkryli to. Vidíte, že tady tohle to zrovna ne, oni nechrání, takže to můžeme vzít, ale všechny tyhle si ostatní, tady ten artefakt, wow, modrý artefakt, super. A tyhle si další věci a tuhle budovu tady chrání tenhle Jouda, takže já se k němu nedostanu. Máme nějaký přehled jako o tom, kdo tam je, my vidíme, že tam se může nacházet i ta milice, je to jenom milice a jich asi 26 až 50, no, zhruba tak nějak. A vidíme, že úroveň hrozby vůči nám, nebo vůči tomu hrdinovi je střední. A relativně se to dá tak nějak jako by se na to spolíhat, no občas máte větší ztráty, než byste si mysleli. Tak, další zkušenosti, další level, to je krásný, můžeme si ještě zvednout ty zkušenosti, které my budeme získávat o 30%, to by bylo super. A nebo náš hrdina může přidat 25% zkušeností ostatním hrdinům. Já stejně tady moc hrdinů mít nebudu, dáme tohle z toho ze začátku. Tak, tady máme co? Co tady za vojáky? Jo, tady je tak docela dobře vidět, že čím jste dál od té jednotky nepřátelské, tím méně informací o ní máte. Jo. My jsme trošku dál od ní, takže vidíme, že jich je tady 20, může jich tady být 25 až 100, ale nevíme koho. Nevíme, co tady je. Tady jsme viděli, že jo, co tam bylo za ty jednotky, protože jsme byli blízko. Tady taky nevíme, co tady je za jednotku a může být 25 až 100. Ale podle obrázku vidíme, co tam asi jako bude. Takže hele, už jsme se přiblížili, takže vidíme, že tady bude víc minstrelů. Je jich tady 11 až 25 a několik rangerů, 6 až 10. No, což to by mě asi zmasakrovali možná. My se vrátíme tady, my to tady obejdeme a pak budeme naverbovat ty naše jednotky. Já to tady na upgrade pevnosti potřebuju 10 kamene. No tak musíme zvednout produkci kamene, ano. Tak boom, konec kola, Ečkem dáme. Už můžeme hrát, takže si tady vezmeme urnu. V urně máme buď to tři tyhle ty nitě, anebo 600 zlata. Dáme si ty nitě, oni jsou docela dobrý, protože si za ně pak můžete různě kupovat bonusy. A taky slouží pak k výzkumu a tak dále, ale k výzkumu těch fej, ty frakce takový, ty doplňkový. Tady chrání tyhle ty footmeni. Já s tím ještě bojovat nebudu, jako nebojte, zabojujem si, já jen potřebuji trošku zesílit, tak máme nějakou milici zase, rangery, tak teď můžeme jít naverbovat buď to přímo do té budovy, jo, kde se verbuje, anebo můžeme jít do hradu, přímo do té hlavní budovy a tam můžeme verbovat ze všech budov, které máme v rámci toho města. Tak, no, nemůžeme stále, nemáme 10 kamene, dobrý, tady je tady někde kámen v okolí, který bychom mohli nabrat, sebrat. Tady by myslím, že by měl být důl kamenolom, si tomu říká, že? Takže my půjdeme sem, naverbujeme 10 milice, tady v případě máte možnost i upgradeovat ty jednotky, takže tady verbujeme jednotky, ať už ty základní nebo ty upgradeované a pak můžeme tady na téhle obrazovce zase upgradeovat, tak bum bum bum. Případně zde máme takovýhle nahoře, jinak jste si určitě všimli, už seznam surovin, a vpravo je tady seznam budov, které jsou v jednotlivých městech.
a budov mimo města, který máme zabraný a co nám vlastně přidávají všechno tyhle ty věci. Pak tady máme informace o vojácích a to znamená, naše pevnost na týru 1 umí verbovat milici, aktuálně máme 0 milice, ale 3 milice za kolo se nám verbuje. Takže tady to není jednou za týden, jednou za 7 dní, že byste se vám verbovali neustále ty jednotky, ale to každý kolo se vám tam něco málo naverbuje. Ta města, hrady mají svoji obranu, takže vy můžete tady, to je taková trošku podivná, mně se to úplně nelíbí tohle UI, ale budíš, dá se na to zvyknout. Tohle je obrana vašeho města, vaší pevnosti. Zde máte, kolik máte odemknutých slotů na tu obranu, to se odvíjí od toho, od té úrovně té pevnosti, máme tier 1, takže jeden slot. A zde můžete upgradeovat, nebo zde můžete draftovat, teda verbovat ty jednotky, tady máte všechny jednotky, které my můžeme mít. Takže tohle tady jsou ty lidský, těch 5 lidských a ty 3 ty fey jednotky, že? Takže dohromady 8 jednotek můžeme mít. Což předpokládám, že hrdina může mít asi 8 slotů, otevřených 8 jednotek, uvidíme. A tady máte ještě ty upgradeované verze jejich. No a to si vždycky můžete naupgradeovat sem. Do města nebo do pevnosti můžete taky vložit hrdinu s těma jeho jednotkama. Koukám, že tady vidíme, kolik má slotů. 2, 4, 6, 8, 9 slotů. OK, s tím se opičej po Heroesech. Mně přijde, že ta hra se snaží strašně moc jako neopičit se. Tady mám spoustu kamene, víte to. To možná zabijeme. Zkusíme, uvidíme. Že se snaží strašně jako neopičit, dělat spoustu věcí jinak, ale tady se jim to zrovna povedlo udělat úplně stejně. Tak, teď už vidíme, že ta úroveň hrozby je easy, tak zautočíme. No a tímhle se výrazně liší Songs of Conquest od Heroesu. Tohle je úvodní fáze boje a tady máme to bojiště takhle jako v náhledu. A my můžeme přesouvat naše jednotky a rozmístěvat je podle toho, jak je chceme. V podstatě něco, jako kdybyste měli skill tactics v Heroesech, že jo? Tam jste taky mohli takhle jako přemístěvat. Nebo co to byl, jaký to byl skill? Jeden tactics nebo logistics? Tactics asi. Jste mohli přemístěvat ty jednotky, jak se vám chce před začátkem boje, že jo? No, takže my si tady rozmístíme naše střelce, ty mají trošku větší dostřel, takhle. Mistrel to je jednotka na blízko, ale máš šit obranu, takže to není úplně ideální s tím. No a tady je nepřátelská jednotka. My víme, co tam je za jednotky, takže mistrelové a rangeři. A víme zhruba nějaký počet, ale nevíme, na jakých místech se budou, na jakých místech jsou, že? Teď vy, co máte za možnost? Vy máte možnost za A manuálně odehrát tu bitvu, takže si zabojujete, za B quick battle, to je něco jako v Total War, kdy prostě automaticky rozhodnete, ať už je to pro vás dobrý, špatný, že? Nebo hrozivý, tak uvidíte prostě výsledek. Můžete prohrát, vyhrát, to je různý. Ty quick battle nejsou tady špatný, občas se stane, že tam je nějaký exces a prohrajete bitvu, kterou byste asi normálně vyhráli, ale zatím je docela dobrý. A můžete se stáhnout případně. No, tady máme úroveň našeho hrdiny, tady máte případně přátelského hrdinu a tady máme magii. No, do toho se ještě pouštět nebudu, nebo do toho se pustíme až ve hře, protože to je dost takový komplikovaný, mi přijde. Tak dáme manuální bitvu, jdeme do toho. Možná zbytečně komplikovaný ta magie, já nevím. Tak, přítel se posouvá. Ano, tohle je bitevní pole, zrovna ne úplně šťastný bitevní pole, protože tady nemáme ty prvky, které bychom si mohli popsat. Tak, bitva, tady máte seznam těch jednotek, jak budou hrát, že jo. V prvním kole se to odehraje v tomhle pořadí, v druhém kole v tomhle pořadí a tak dále, tak dále. Tady máte vaše jednotky, tady má jednotky nepřítele. Jednotky, obzvláště pak ty upgradeované, mají nějaký speciální schopnosti, které můžete použít v tom daném kole. Takže já třeba místo toho, aniž bych s tím útočil nebo se s tím hýbal, tak můžu použít tohle z toho. Fear, no foe. Přidá to s přáteleným jednotkám na celém bojišti 5 defense. Já se s tím můžu pohnout a pak to použít. Jo? Je tady takový ten princip hní se a pak udělej akci, pohyb není místo akce. Akce je místo pohybu. Když to udělám teďka, už se hýbat nemůžu, ale můžu se pohnout a pak provést tu akci. Hraje se tu hodně na vertikalitu, takže některá políčka, ne zrovna tady, jsou vyvýšená. To vyvýšení toho políčka může být v několika úrovních a je to hlavně pro střelecké jednotky výhoda, protože mají za A vyšší dostřel a za B jim nebrání ve výhledu různé překážky. A i v pozemním boji je to super, protože to ovlivňuje poškození. Pokud se bráníte na vyvýšeném políčku, máte bonus k obraně, pokud útočíte z nižšího políčka, máte vlastně penalizaci k útoku.
takže to tady je taky. Magie je taková podivná, vy máte jakousi esenci, esence je 5 esencí. Je order, je chaos, je destruction, je creation a je arcana. To je 5 esencí a ty jednotlivě sbíráte, já mám aktuálně jeden chaos a 2 creation. Ty vaše jednotky, když se na ně podíváme, tak minstrel mi každý kolo přidá creation a chaos, vždycky když hraje. Milice mi přidá order a rangers mi přidají taky order. Jo, to se mi tady bude pak načítat. Zde máme seznam kouzel. Není to jako v Heroesech, že se postupně všechna kouzla jako učíte nějakým způsobem, že musíte se naučit úroveň 1, 2, 3 a tak dále, hledáte svitky a podobně. Ta kouzla tady prostě jsou odemknutá. A vy v průběhu té bitvy sbíráte tu esenci. To znamená, tady jsou kouzla pro Order, Chaos, Destruction, Creation a Arcana. A ty stojí 4, 5, 8, 12. Jakmile budu mít 4 Order, odemkne se mi tohle kouzlo a můžu ho seslat. Jakmile budu mít 5 Order, odemkne se mi tohle kouzlo a můžu ho seslat. 8 a tak dále a tak dále. Chápeme to samý s ostatníma esencema. Pak jsou zde kombinovaný kouzla. A to znamená, až budu mít 3 order a 3, co je to, tech creation, to není creation, to je tohle, co, arcana myslím, jo, arcana. Až budu mít 3 order a 3 arcana, odemkne se mi tohle kouzlo. Až budu mít 8 order a 8, co je to, destruction, tak se mi odemkne tohle kouzlo. A tak dále, a tak dále. A ta kouzla se pak nabízí tady a vy můžete se sílat. Každá ta jednotka vám se přidává jiný typ esence, každý kolo. A upřímně nevím, nevysledoval jsem to, jestli se to, co našetříte během teďka téhle bitvy, se přináší do další bitvy. Nejsem si jistý, kecal bych. Dáme obranu. Tady máte pozitivní a negativní efekty vždycky zobrazený. Střelec. Tak, střelci. Já mám milici střelce a rangery střelce. Střelci mají 2 zóny útoku. V podstatě tahle je jako zvýrazněná oranžová. Je jako smrtící zóna, kde máme bonus k poškození. A pak je ta lensa normální, běžná a tam za stolik poškození neděláme. No já jsem políčko od toho, abych na něj vystřelil. Já se můžu pohnout a vystřelit, ale jakmile se střeleckou jednotkou pohnete, přicházíte o 50% poškození. Takže já radši zůstanu na místě. Navíc, protože ten Jouda z milice, on má kuši a on vystřelí a pak jedno kolo nemůže střílet a musí natahovat tu kuši. Takže já s ním počkám. Tady není čekání jako v Heroesech, že byste počkali a pak na konci, až všichni odtáhnou, se mohli táhnout znova, to tady není. Takže se pohneme, ano. Tak, a tenhle ten ranger, ten má větší dosah, já můžu pálit na tuhle svinuchu. Tak, vy vždycky vidíte, já to tam nechám zobrazený, jaký uděláte poškození, 18 až 36 a kolik jich zhruba zabijete, 2 až 5. A co tam je za bonusy. Jo, že já mám větší offense, než oni mají defense, takže mám 1% poškození navíc, no. A už tam můžu jít zaútočit, takže... vidíte, a vy ten dostřel vidíte, i když najedete myší na neaktivní aktuálně, tenhle moment neaktivní jednotku, takže aktuálně já vidím, že kdybych zaútočil sem, tenhle ten Yoda přijde pravděpodobně sem a bude na mě útočit, takže já na něj dostřelím. No. A vidíte i u nepřátel, když na ně najedete myší, jaký mají pohyb. To znamená, já vidím, že tyhle minstrelové, když se tenhle dojde maximálně sem a tenhle dojde až ke mně. Takže já kdybych se teďka stáhl sem, tak on na mě nemůže zaútočit a nemůže zaútočit ani na něho. Takže se stáhneme sem a použijeme zase tuhle schopnost. Tak a vystřelíme, on se drží furt z dosahu a vystřelíme na něj. Výborně, jsme většinu zabili. Tak, můžeme dorazit tohodle, asi pravděpodobně. Kdo bude hrát dál? Hrát bude pak tenhle devítkovej. A ten k nám nedojde, takže zabijeme tohodle. Výborně, a ten jde dál. Pak bude hrát tenhle trojkovej. Ten nám tolik asi neublíží, tak na něj zautočíme. Bum, bum. A ten bude útočit na milici, to je jeho chyba, protože to zabijem. Tak, milice přebíjí. Já s ním nemůžu teďka... Já nevím, jestli můžu útočit na blízko, schválně. Já s tím nemůžu, můžu s tím hejbat, ale přeruší to přebíjení. Můžu s tím útočit na blízko? Nemůžu, ok, dobrý. Střelíme. Slow motion, smrt, vítězství. Jediný, moje jako taková výtka je, ta hudba za vítězství je slabá. Tohle je lepší. Ale ta hudba, když se tam objeví to Victory, to je slabota. Vemte si, co hraje, když...
když vyhrajete v Heroesech, to je fanfáry a orchestr a tady tady prostě tady jako ne. Vítězná obrazovka, porazili jsme, zemřeli, tady vidíme, kolik jsme získali zkušeností. Konec, boom, mrtví, získáme tady kámen, šupsem s tím, jeden kámen, druhý kámen, husu jsme získali, no nekecej, další kámen, to je zlatá husa dokonce, ta produkuje prachy, jestli se nebyl tu, ano, 250 peněz produkuje, no, tak máme samý surovinový věci, to je paráda, tady máme ještě tohle z toho, já to už jsme získali, ok. Zde nacházíte takovýhle různý konstrukce, objekty, ke kterým přijdete a ono vám to dá nějaký parametry, takže offense, defense, podobně jako v Heroesech, anebo jsou tady tyhle ty různé věci, které přidávají suroviny, vždycky za jednou za x kol, nevím úplně kolik to je to kol, takže to je další věc, zase jako v Heroesech, že jo, vodní mlýn a vodní mlýn přidával prachy a mlýn klasický přidával náhodně suroviny, to je něco podobného, tady je pak vodopád a ten přidává pohyb, takže pak rychleji s náma pohybujete. No, kam bychom mohli dál, třeba sebrat tohle, co to teďka aktuálně, okej, okay. Můžeme něco stavět, můžeme upgradeovat, máme, jo, tak, jsme vyupgradeovali, výborně, tier 2, odemkle nám to další sloty, máme střední slot, můžeme stavit baraks, kasárna, skvělá věc, umožňuje nám to trénovat footmeny a rangery, takže to postavíme, ze začátku bude moc stavět pouze footmeny, a je potřeba udělat jakoby upgrade té budovy, nebo doplnit i produkci rangerů. To stojí 1500 peněz a 10 dřeva. A pak je upgrade na tier 2 a to už mám tyhle vyupgradeovaný Shield of Order a Archers. Ale na to potřebujeme, aby v tom městě byl lumber mill, aby byla pila. Takže dokud nebudeme mít pilu, tak to nemůžeme udělat. Některé budovy mají nějakou, vyžadují jiné budovy zase, aby tam byly. Takže to postavíme, boom, pecka. To máme postavený. Hele, vidíte to? Myslím, že se nám šetří ty esence, asi. Uvidíme, pohyb nemáme, konec kola. Musíme jako zautočit. Ale na tyhle se mi nechce, ty jsou asi moc silný. Možná bych mohl vzít milici, když jsem tady. Protože tam nějaká bude. Jenom tři? To je zrada. A ono moc kol neuběhlo, že? Tak, pojďme sem. Tady něco je, tady nic není, ok, další kolo. Já tu pilu bych mohl postavit asi, že jo. Já mám dřeva dost, ale a pilu zatím nepotřebujeme asi. Postaví, víte co postavíme? Tavernu, tam mi bude dávat ty minstrely. Tak, taverna. Cool, jedna věc. Level 1625 zkušeností. A dáme si command 4. A tím se nám zvedne, budeme mít 4 sloty pro vojáky. Můžeme si dát nový skill scouting, to nám přidá pouze radius v hlavním velkém světě 2, což tím jsem moc, anebo pohyb. Což je dobrý, dva movement. Ale dáme si command, už chci. Teďka dát command. Tady zabereme farmu, to nám přidá peníze, tady navštívíme tohle, to nám přidá zkušenosti zase, další level, to je, máme ten, to zrychlený levelování, tak je to paráda, že jo, tak si vylepšíme teda ten march. Půjdeme sem, peníze, navštívíme mrtvolu. Přilba, 4 defense, jasně bereme, to se vám to hnedka dá do slotu, když máte volný slot, takže 4 defense, paráda. Tak naštívíme tohle, to nám bude přidávat 200 peněz. Naštívíme tohle, už nemáme pohyb, výborně. Tak, tady vidíte, že baraks máme postavený a produkuje to 2 footmeny za kolo. Musíme udělat tohle, abychom to vyupgradeovali, tak aby to produkovalo i střelce. Takže to uděláme a teď už to produkuje 2 rangery a 2 footmeny za kolo. Ty budovy můžete prodat beze ztráty peněz, můžete vždycky prodat. Takže když se koukneme na seznam jednotek, tak máme 3 milice připravený, 3 za kolo, 3 footmeny připravený a 2 za kolo. Tak, tady mám dřevo, ještě jsem nevzal, víte to. Já aktuálně můžu dát novýho wieldra naverbovat tady. Ty se odvíjí, ne, vlastně nemůžu, furt jedna z jednoho, ok, tak nic. Tak nic, dobrý, tak dáme další kolo, jakou další bitvu tady proti těm on s těm skřítkům. Oh. Oni jsou tam rohatí i, ty jsou silní, kurňa. Musíme naverbovat jednotky. Dej mi tyhle ty 4, zatím nemáme žádný příjem, pohyb si vezmeme lepší o něco, tak tady jsem nakonec nebyl, že jo, to víš, že ne, zkušenosti, dobrý, ne, 3 offense, paráda. Vezmeme si i tohle, co tady uděláme, postavíme Guard Tower,
je v podstatě další pozice pro obranu města. Do toho vašeho sídla můžete dát nějaký jednotky, které ho budou bránit, ale můžete postavit guard tower, strážní věž, a tam můžete přidat další. Plus to verbuje, já koukám, plus to verbuje další jednotky, tak to je pecka. To jsem si nevšel předtím, ok. To je super. Aktuálně můžeme vyupgradeovat tohle, peasant hut. Což je dobrý, protože budu moct dělat sapery, ale tady bude v okolí ještě hodně milicí, takže ten upgrade bude takový nešikovnej teďka, tak já to nebudu upgradeovat ještě. Minstrely taky ne. Můžeme upgradeovat ale sídlo hlavní, to je paráda, tak jo, třetí fortress, tak další sloty. A máme už velký, jo, můžeme postavit Grand Armory a Academy, to jsou dvě hlavní budovy, nebo pak je tady ještě Fey Court, to tam můžeme dělat ty Fey jednotky, tu hlavně jich, ale Grand Armory nám přidává Fey výzkum a lidský výzkum a Fey a Human vylepšení pro vojáky, tam můžeme kupovat. A tady v akademii je ekonomický výzkum a výzkum těch hrdinů a lidský a fej výzkum. Takže to už záleží na vás, kterou z těch budov si vyberete. Myslím, že se vám odemknou v té pevnosti pouze dva velký sloty, takže můžete postavit pouze dvě ze tří budov a tři ze čtyř budov. A teď nevím, jestli šest ze sedmi, anebo fakt sedm jich lze postavit. Myslím, že jich lze fakt sedm. Teď si nejsem jistý, ale to je jedno. Hele, a už můžu druhého wieldra, takže si naverbujeme. A on to stojí docela dost peněz. Budeme šetřit. Nebo potřebujeme druhého wieldera teďka. A druhého hrdinu. Tak jo, rychle sem, rychle nějaký dřevo. A teď půjdeme do hradu. A tady můžeme verbovat kompletně. Takže my si naverbujeme, já nemám moc peněz. Footmana chci. Nějaký ty minstrely doplníme. Rangery, jasně. A tohle, výborně. Akorát. Paráda. Tady jsou ty rohadí, to nechci. Tohle můžeme jí porazit, to by bylo dobrý. Tady je to taky hezký, jo, tady bohatství. Ok, půjdeme sem. Když kliknete dvakrát, tak on se tam pohne, a když kliknete po třetí nikam, kamkoliv, tak on se teleportuje hnedka. Je taky instantní, jo, takže já dám sem, on se tam hejbe a třetí je tam instantně. Tak, pojďme na ně zautočit, milice, to bude easy. Abychom mohli dát klidně automaticky, ale nebudem to hrotit. Tak, já mám footmany, jich mám pár, on je dobrý, je asi šetřit. Tak, je tam milice, takže to jsou střelci, takže já budu se týt rychle dopředu. Tak jo, to je paráda. To je paráda. Ježíš, z toho je zase dlouhý video. To se nedá udělat normálně krátký video, aby člověk tak nějak jako. No, to je milice. Aby tak člověk nějak řekl pořádně všechno, co chce. Víte, co já udělám? Já se pohnu přesně na kraji jejich dostřelů a donutím je se pohnout, třeba pokud budou chtít střílet. Tím pádem přijdou o 50% damage, ale příští kolo už nemůžou nabíjet a to příští kolo já využiju k přesunu přes celou tu plochu, nebo přes většinu. Takže já se pohnu sem a s tím zahrajeme si na loutnu, nebo co to máme. Se pohneme sem, to by mělo být přesně v dosahu. Tak, a ten nemá žádnou schopnost, ten až vyupgradovaný má schopnost. On se pohne, ale je to o 50% menší poškození, než kdybych já šel rovnou. A teď bude kolo nabíjet. Já jsem mimo dostřel, no tak já musím taky jít, ale... Já můžu sem přejít. Nic, přejdeme sem, pohneme se. No on to využije a já ho tady, střelce necháme asi proti ním a ty dva pošleme sem. Tak jdeme. Jdeme. On se zdrhá. My ho dorazíme možná. Ano. A s tebou se můžeme pohnout a vystřelit. Sice o 50% poškození míň, ale... To nevadí. My tam nedojdeme úplně. A oni už mají nabito. Sakra, on se pohl. To je svinucha. No půjdeme nahoru úplně. Tam jsem. To bude bolet teďka. To bolí hodně. Já mám kouzla. Pozor, kouzla. Já jsem si zase nevšiml, jestli mi zůstala ta
ta esence, ale pravděpodobně zůstala, tolik esence bych nezískal zároveň. Tak a my máme kouzla, jo. Vidíte, že už máme tady ty, že máme 12 order, takže my můžu si sílat tyhle ty osmičkový a pětkový, jo, ale mám i 6 creation a 3 chaos, takže můžu si sílat tyhle kombinovaný. Takže já sešlu tohle, protože to je super, to mi přidává defense, melee a ranged offense na jedno kolo. A na všechny jednotky mimochodem. Takže tebe střelím, tebe půjdu, vy můžete, když dáte takhle útok hnedka na tu jednotku, tak vám to někam přiřadí, že on půjde. Většinou je to ta nejlepší možná cesta. Myslím, že zatím vždycky to byla nejlepší možná cesta. Ale můžete jít třeba sem a zautočit, když nevím, proč byste to dělali, protože budete mít minus 25%, protože utočíte nahoru. Takže já to udělám takhle, bum. Tak, on se může furt bránit, když nabíjí, což je na prd. Tohle je dobrý proti střelcům, jednak to snižuje dostřel. A to je všechno, co dělá. Dostřel, prostě ten hlavní, ten smrtící a ten klasický. Tak. Zde máme pak výměnu, prohodit dvě jednotky, ale to má nějaký dosah, to zatím dělat to je zbytečný. Tohle je Fury, přidává offense, ale bere to defense. Tohle je útoční kouzlo a odebírá to iniciativu, což je vlastně údaj, který určuje, v jakém pořadí budete hrát, ale a dělá to 6 damage, no nic moc zásadního asi. Kdo hraje? Tenhle se, počkej, tak to bychom mohli dát, ne? On nebude pak hrát? No jasně, ale je to posunulo. Aha, takže mi hraje tenhle můj kušník, který tam nedostřelí, to je pecka. Tak tam popojdeme a picneme ho. Jeden zbyl, paráda, tak picneme tohle, paráda, a dáme tohle. On stejně nemůže možná střílet, protože je nablízko, on nemůže střílet na dálku, když je takhle vedle něho můj voják, on může bojovat jenom nablízko. My zase nabíjíme, já můžu někomu přidat rychlost, ale to je zbytečný asi aktuálně, takže kouzla žádný řešit nebudeme. Ty doraž jeho, protože ten nabíjí a nemůže hrát. A toho zabili ty mouchy navíc, ještě ke všemu. No. Je jako boj je tady dobrý, je takový taktický, je fajn, ty kouzla jsou trošku komplikovaný možná z začátku, třeba pak do budoucna, když člověk odehraje fakt hodně her, tak už to nebude takový jako složitý, teď mi to přijde trošku jako přeplácaný, ale uvidíme no. Možná se mi víc líbí ta mechanika s tím, že ty kouzla se prostě učíte a někde je nalézáte a získáváte. Zase problém byl v tom vždycky, že stejně jsem šel po tom stejným, po té stejné kombinaci kouzel. Vždycky jsem chtěl mít prostě určitý typy kouzel na maximum vylevlovaný a mít určitý typy kouzel. Vždycky jsem potom šel, takže ať už je máte rovnou od začátku a jenom sbíráte tu esenci, anebo je stejně pak časem získáte, protože je prostě naleznete, tak je to asi jedno, že jo. A spíš se soustředit teďka na jiné věci. No, takže takhle jsme vyhráli, to je fajn. Porazili jsme je a teď si můžeme vzít tyhle. Tyhle, to jsou nás, to bude zase surovinový, ne? No jasně, kámen. Ty, co to je, jo? Dva dřeva, dva kámen a 250 peněz. Tak to se mi ještě nestalo tohle. Tak, získali jsme Spire, což je vlastně dohled. Tady získáme za 5 těch nití, získáme level. Pará, celý level. Žádný zkušenosti, prostě komplet jeden level. Tak, můžeme si dát learning, což je experience, zase plus víc, nebo stonemason, jako nějaký zednář, nebo kameník, plus jedna kámen, nebo si zvednout ještě komand. Dáme si learning, budeme se rychleji učit. Budeme super rychlý učení. No tak, tím bychom to tady asi jako zabalili, já myslím, že to jako nemusí tady, nemusíme dál v tom nějak extra tady pokračovat teďka. Mimochodem, super tip, to jsem dostal v chatu na streamu, altem, když podržíte, vidíte všechny jako věci, se kterou můžete mít nějakou interakci. A vidíte, jestli jsou už navštívený nebo ne. Vidíte, že tenhle ten sad, my jsme ho navštívili, ale můžeme ho navštívit znova. Jo, to stejný, myslím, že tady tohle, jo, tak to může taky navštívit znova. Tady se nám napsalo, že čas jako letí, že jo, a síla nepřátel roste, to znamená tělo z těch neutrálních nepřátel, každých 7 kol, 8 kolo to narostlo. Co dál? Optimalizace. Optimalizace je relativně v pohodě při nějakým prvním odzoomování vždycky. Ty framey FPSka spadnou o 20, o 30 na chviličku a pak se zase vrátí na 60 a už můžu zoomovat jak chci a ty framey už nedropujou. Ale při tom prvním a při třeba dalším odzoomování po nějaký delší době se to prostě takhle jako sekne, dropujou framey. Ale jinak no problém. Jinak pohoda. Jinak asi
kromě drobných nějakých UI jako uživatelského prostředí, jako detailů, který by šli udělat to něco líp, zatím nemám jako žádný výtky vůči tomu. Stojí to 30 euro, není to úplně nejlevnější, ale není to špatný ta hra, je to dobrý. Je tam dvě kampaně, skirmish, několik map. Mapy budou, myslím, že komunitní i tam dát dělat určitě, protože tam je map editor, takže si budou moct stahovat třeba z workshopu, jestli bude propojený. Rozhodně, co by bylo fajn, kdyby udělali random generátor, protože to podle mě byla velká síla pro Heroes 3, random generátor, to bylo paráda. Je tady zajímavý ten soubojový systém, o kouzlech jsme mluvili, město, to jakým způsobem ta města se budujou, to je taky jako docela dobrý. Nemůžete mít úplně všechno ve jednom městě, myslím, že to nejde úplně komplet všechno mít. Čtyři rasy, čtyři frakce, málo, hodně, hodně to není, je to málo, ne, možná jo, ale je to předběžný přístup, takže doufám, že v dalších updatech jako brzkých budou přidávat další a další ty rasy. Myslím si, že optimální by mohlo být třeba 8, do budoucna jako komplet, 8 by bylo fajn. Kampaň je dobrá, příběhová, hold neangličtináři ostrouhají, takže smůla. Co dál? Je to dobrý, jako hraje si to dobře, je to taky docela jako návykový, i jako Heroesy, chcete u toho trávit hodiny a hodiny, takže to není špatný. No. Nevím, jak z dlouhodobého hlediska, uvidíme jak late game, jako že jo, když to hrajete už x hodin tu mapu a já jsem zatím hrál malou mapu, jedna proti jednomu, takže uvidíme, jak větší mapy, když tam bude víc nepřátel, jaký to bude. Uvidíme, jak moc omezující bude to omezení těch armád, že můžete mít jenom 20 rangerů a 20 footmenů a 50 milice a máte jenom nějakých co 9 teda slotů, to je stejný, ale že nemůžu mít třeba 1000 rangerů a tak dále. Jo. Možná to je asi jedno, jestli jich mám 1000 nebo 20, prostě asi je to jedno. No. Zatím jsem teda trošku narážel na problém, že jsem pak nevěděl částečně i co s jednotkama, některýma, takže jsem musel spát do obrany. Schválně, protože ty milice, oni jsou tady různý budovy, kde prostě najdete 50 milice. A co s nima jako? Můžete na verbu, můžete tam nechat, ale nechat je nepříteli, proč, jo? Takže naverbujete, ale co s nima? Do armády se nehodí, to slabá jednotka, no, tak je hodím do obrany, no, tak tam jsou. Ale pak jich mám tolik, že nevím, co s nima. Takže to občas takový jako podivnosti. To vyvažování možná bude potřeba časem trošku vyvážit, vylepšit balancování, ale zatím fakt jako super. Zatím nemám nic zásadního, co bych tomu vytknul. Takže můžu doporučit. Rozhodně jako za mě zatím můžu doporučit. Ode mě je to ale všechno, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Songs of Conquest. My se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.